Zápas století v tuhle tu chvíli se stává skutečností. Zadní ratu. A Atily. Karlov je otřesen. Atila mimochodem jede velmi náročný. A dámy a pánové, večer KO první kol je za námi. Atila z ústupu trefil, Karlo se nekryl a je konec. Carlos má ještě teď podlomené nohy. Sedá si do rohu. Série 11 vítězství a 4 let je pryč. Attila pretavil tu tvrdou přípravu. Toto fenomenální vítězstvo a evidentně si ho neskutečně užívá s celou